Letu zdar, droní draci, chaos, bordel a smrt jak 500 let mrtvej candát, nová bezpilotní legislativa a opatření obecné povahy. Najednou budeme lítat podle tuzemských pravidel, ačkoliv si děláme registraci podle nových pravidel. No jak to bude? Tak to se dozvíte v dnešním dílku, držte si čapice a letíme. Máme tady tak trošku legislativní schůzu, protože registrace a testování po vzoru nový bezpilotní legislativy, kdybyste nevěděli jak, podívejte se na videjko v pravém horním rohu, tak vychází podle nějakých studijních materiálů, které vychází z nové bezpilotní legislativy. Když se podíváte na uvedené videjko, budete vědět, jak se na daný test připravit. Nicméně po přechodné období, do té doby, než začnou platit v plném rozsahu nová pravidla Evropskou unijní, která už budou konečně harmonizovaná, tak tady budeme létat podle takzvaného opatření obecné povahy, což nám maličko vrací provoz, na který jsme byli zvyklí doposud do roku 2020. A ten bude dneska předmětem rozboru, jak se vlastně bude dát létat po přechodné období. Nemějme to prosím autoritám za zlé, ono přece jenom porodní bolesti, které nás potkaly při registraci, celkem dobře vyřešili. Samo porodní bolesti při přerodu na celou novou legislativu, která nám jednou bude umožňovat transport jak zásilek, tak osob, tak si žádá nějakou péči a já věřím tomu, že naši boys z UCL a JLP tomu dávají pořádně na frak. Určitě budeme jedni z prvních zemí, když to tady nespankujeme, takže létejte zodpovědně, který budou v tom transportu jak osob, tak zásilek na předních pozicích, ale to je malá odbočka. Teď se pojďme vrátit k opatření obecné povahy a co to znamená pro nás, jak můžeme létat, co by dronaři do 1.1.2023. Na co bych rád upozornil, že vlastně do toho 1.1.2023 a tenhle dokument opatření obecné povahy neslouží jako studijní materiál pro přípravu na testy do podkategorií a do kategorií s ohledem na novou bezpilotní legislativu. Možná tohle může být maličko matoucí, ale je potřeba skutečně se vlastně rozdělit studijní materiály versus to, jak lítám. To jste určitě chytli, takže pojďme na to samotné opatření obecné povahy. Máme tady LKR 10, což je vzdušný prostor vytyčený Úřadem pro civilní letectví, který bude tady až do 1.1.2022 a bude kopírovat hranice celé České republiky od výšky od země až do FL 660, což je cirka 20 km. Tenhle prostor bude mít specifikum pro bezpilotní systémy, že nás bude limitovat provozem 120 metrů AGL, to znamená, že do 120 metrů, který kopíruje terén, nebo v ground level, budeme moct létat oukley, cokoliv vejš, tak už bude na nějaké, řekněme, tvrdší podmínky, které budeme muset splnit. Takže to máme první novinku. Zřízení nového omezeného prostoru LKR 10. A to LKR 10 má ještě jedno specifikum, že se týká dalších prostorů. CTRka, ATZka, letišť, ve kterých budeme moct nadále lítat podle pravidel, podle jakých jsme zvyklí doposud. Takže kdybyste nevěděli, jak lítat v blízkosti těchto letišť, můžete klidně i v blízkosti Ruzyně, celkem relativně hodně blízko, ale jak? Podívejte se na videjko, rozbor pravidel, jak se dá lítat u letiště. A když přeskočím letiště, ať už řízený nebo neřízený, tak tady máme další prostory, což jsou registrované plochy SLZ neboli sportovně létající zařízení. Hrozný název, ale jsou to nějaký aerokluby, kde se lítá s ultralightama, kde se lítá s akrobatickýma letadlama, vrtulníkama, buchví desít cosi a tam musím, když budu chtít létat, splnit podmínky daného provozovatele této oblasti, toho SLZka. Jakým způsobem? Easy. Vygooglím, zavolám, domluvím se jako člověk. LKP, LKR, LKD, TSA, TRA. Halda hrozných zkratek. V minulém díle, nebo v budoucím díle, podle toho, který vydáme dřív, jsme rozidentifikovali, klíčovali jednotlivý omezený prostory, takže doporučuji, podívejte se na DroneView leteckou mapu vyloženě a ryze šitou pro drony.
kde budete schopný identifikovat a zjistit, co to jsou tyto omezené prostory. Nicméně v těchto prostorách bohužel nepůjde létat výjima povolení od Úřadu pro civilní letectví, který vám podmíní provoz bezpilotního prostředku v dané oblasti na základě splnění nějakých kritérií. Z největší pravděpodobností se bude jednat o něco a la specifik, což specifik bude ještě, řekněme, spuštěný registrace a testování do této kategorie až s novelou zákona o civilním letectví, kterou předpokládáme, předpokládají autority, že releasnou cirka v polovině roku 2021. Takže aby jsme si v tom udělali pořádek, jakmile vstoupí v platnost novela zákona o civilním letectví cirka v půlce roku, tak na to se naváže z největší pravděpodobností možnost registrace do podkategorií A2, to znamená létání ve městech, a do specifiku, to znamená létání v těchto zakázaných LKD, TLK, TRA, DEA, TP, EA, AC, EA, GGG. A taky, aby jsme se vrátili zpátky na zem, tak co tady máme dál, je v rámci toho opatření obecné povahy létání v hustě osídleném prostoru. A v tom hustě osídleném prostoru to nejzajímavější je, že budeme muset splnit jednoduché pravidlo, a to létání od osob, od staveb podle nějakého polygonu nebo dopadové oblasti, která je jedna ku jedný. Jinýma slovama, když vyletím do 50 metrů, tak od nejbližšího človíčka můžu být na minimálně 50 metrů. A ekvivalentně, jak jsem vysoko, tak jsem od té překážky objektu osoby i daleko. Netýká se to však dronů, které nepodléhají registracím, což jsou samo hračky do 250 gramů, které jsou označený od výrobcem na krabici, tak je to dron do 14 let a má to označení ES48/2009, takže když takovýhle dron někdo dostane, byť to má kameru, nemusím to registrovat a můžu s tím dokonce nad město určitě, ale nikoliv tak, abych někoho ohrožoval, protože přece jenom chceme si tady vytvořit nějaké příznivé mikroklima a chceme tu veřejnost tady ne naštvat, ale naopak motivovat k tomu, že my dronaři jsme ta zodpovědná sorta a chceme, aby se tady lítalo bezpečně, protože chceme být nakloněný té budoucnosti, zářivé budoucnosti dronů, která nás tady čeká. Největším painem celého opatření obecné povahy a i tohohle videa, protože to děláme tak po 150. jsou ochranný pásma, kterých je celkem 6 v okolí nadzemních dopravních staveb, v okolí nadzemních telekomunikačních sítí, v okolí nadzemních inženýrských sítí, v okolí vodních zdrojů, v okolí zvláště chráněných krajinných území a dále v okolí objektů důležitých pro obranu státu. Dal jsem to výborně. No a ještě jedna věc, protože tyhle ochranné pásma v každém z těchto typů jsou maličko jinak vzdálená, tak vřele doporučujeme, nikdy neuděláte chybu, když dodržíte pravidlo jedna ku jedný, když budete minimálně 100 metrů jak ve výšce, tak i daleko od těchto ochranných pásem, protože vy nesmíte zasahovat ani svoji dopadovou oblastí do těchto ochranných pásem. To je alfa omega. A poslední tipík na závěr je, že v HKOčku, konkrétně ve čtvrté zóně, můžu létat bez toho, aniž bych musel zajistit povolení od Úřadu pro civilní letectví. Jediný co, tak musím létat potichu, abych nerušil zvláště chráněný zvířátka. Tam tím směrem je divná věc, kterou jsem nikdy neviděl. Dazní strach za mnou! A bod číslo 5, který tady máme na programu, je, že musíme dávat přednost. Zcela pochopitelně, když vidím někde nějaký aero s posádkou, a to je jedno, jestli s posádkou nebo bez posádky, nehraje roli. Když vidím něco někde ve vzduchu a nevím, kde ten člověk je, klesnu dolů, co nejdřív to jde. Pokud by letěl a byl vedle mě už fakt blízko a já si ho nevšim, protože jsem jantar, tak bych měl pustit knipli, zastavit a nechat toho člověka, ať se vyhne, než abych se mu snažil já nějak vyhnout a spíš do něj vletěl. Takže pozor na to pravidlo přednosti. Co dál? Meteorologický minimum. Měli bychom lítat v Gčku, v LKR 10 ještě k tomu, to znamená třída G do 300 metrů, LKR 10,
do 120 metrů vždycky vně oblak. Pokud bychom chtěli létat v ATZ-ku, v CTR-ku, což jsou jiný letový třídy, D-čko a případně až do E-čka se můžeme dostat, tak bychom měli létat konkrétně v tom ATZ-ku nebo v CTR-ku vždycky 1500 metrů horizontálně a 300 metrů vertikálně od oblak. Tak, to bychom měli meteorologická minima. A co dál? Nebezpečné látky nebo zařízení. Nesmím vozit žádný heroin. Co dál ještě nesmím vozit? Prostě nebezpečné látky, zakázané látky bych prostě vozit neměl. Ani v autě, ani s dronem. A schazovat předměty za letu nad nějakou věznicí bych taky neměl. Takže pohyb dálkově řízeného pilota. Další nezměna pro nás, kdy nemůžu zkrátka naskočit do auta, do kabria a u toho se ještě nechat sledovat a mít ten ovladač, musí mě vždycky, řekněme, followovat někdo, kdo mě označí, kdo to řídí a stojí pevně nohama na zemi, může se pohybovat maximálně pěškobusem. A letecká veřejná vystoupení, což je Terminus Technicus, udělám event na Facebooku a pozvu tam celou širokou veřejnost, která se sejde, aby se přišla podívat, jak já si to tam mastím s tím telem. A v tu chvíli, kdy se realizuje zkrátka letecké veřejné vystoupení, tím pádem se tam sejde široká veřejnost, tak to podléhá povolení od Úřadu pro civilní letectví. Rozdíl by byl, kdybych třeba řekl, hele, Barelínku, pojďme tady si polítat. To není letecké veřejné vystoupení, to je, že se dva feláci sešli, aby si pořádně zadrandili, teda zadračili. Dále, bod číslo 11, zvláštní druhy pohonu. Neměli bychom lítat s čímkoliv, co má raketový nebo pulzační motor, výjima raketového motoru a to pouze pro účely startu. Bod číslo 12, pojištění dronů, pokud budu chtít lítat komerčně do vstupu platnosti novely zákona o civilním letectví cirka v polovině roku 2021 musím mít pojištění odpovědnosti. V závislosti na váhové kategorii dronů, drony do žádná 91 kg musím být povinný odpovědný a pojištěný hlavně proti odpovědnosti do 250 tisíc, over 7 kg do over žádná 91 kg do 7 kg bych měl být pojištěný do jedničky a ve chvíli, kdy mám dron over 7 kg až do 20 kg musím být pojištěný na minimálně 3 mile, takže pojistit a le tip, když si počkáte, a kdo si počká, ten se dočká, tak po vstupu platnosti novely zákona o civilním letectví vyplyne, vyprší, vyšumí, vyextrahuje, vysublimuje tato povinnost v rámci komerčního provozu a vy budete moct létat plně komerčně bez jakéhokoliv pojištění, což ale vždycky doporučuji nějaké si zajistit, ať už minimálně třeba DJ Care Refresh. Bod číslo 13, je jedno, jestli budete mít drona se štítkem nebo bez štítku, tak do 1.1.23, pokud budete mít dron do půl kila, jste auto v A1, over půl kila v A3. No a co tady máme dál? Poslední bod číslo 14 a to je soulad s jinými právními předpisy, což je bod, který přeskočím. A na co se můžeme těšit? Na další videjko, takže sypte lajky, sypte odběry, sypte komenty a díky za views, letu zdar.